Tak ahoj ze Švýcarska. Koukejte, jak je tady nádherně hnusně. Dneska napadl první sníh. Pod 2500, dejme tomu. Takže začíná jít do tuhýho. Zima se blíží. Zmrzlina zadarmo. A to je asi tak celý. Jíst to radši nebudu, Bůh ví, co je v tom za sajrajt. Tak teďka, když budu mít štěstí, jak na chvilku vysvětne i sluníčko. Přišel jsem semka nahoru se záměrem si tady zalítat s dronem, který mi u posledního videa, který vám na jaký straně to já ani nevím teďka, dám na něj odkaz tady, a dron mi u něho u natáčení toho videa spadl a polámal se natolik, že už ho vteřinové lepidlo asi nedokáže opravit. Ještě to lítá, ale kamera se mu takhle třese. Už má nějakýho prostě Parkinsona z toho všeho mýho zacházení. No, jinak mi teda spadnul i v Srbsku, když jsem natáčel místní požáry, tak na to tam dám taky odkaz. Jestli se to ještě někdo neviděl, tak se to puste, protože mě to stálo jednoho celého drona. A to není levná záležitost. I když jsem ho kupoval v docela dobrém momentu, kdy vlastně dolar proti turecký liře šel strmě nahoru a já jsem čekal úplně, ještě můj iránský spolubydlící mi to musel objednat přes jeho účet, protože já nemám tureckou banku. Bylo to mega složitý, ale nakonec mě vyšel asi tak na nějakých 220 euro, což bylo v té době možná i o 100 euro levnější, než to dalo koupit v Česku. Takže to bylo super. No, užil jsem si ho půl roku a teď si můžu koupit novej, anebo spíš si žádný kupovat nebudu, protože se to absolutně nevrátí a je to velká položka do batohu. A jestli přijde na velký přesouvání a utíkání, tak jako už je na tomhle kanálu zvykem, tak bude lepší žádný dron nemít. Jinak, co jsem měl ještě na srdci, kromě toho, že je hnusně a že jsem zbacil dron, je, že začíná kosa. Začíná to tady být fakt hnusný a já už bych tady nejradši ani nebyl, ale bohužel ne, že jsem si nepřečet pracovní smlouvu, ale prostě když to nepodepíšete, tak žádná práce stejně není. No a teďka už nemůžu legálně od smlouvy odstoupit, aniž bych byl nějak penalizován, takže se mi vyplatí tady prostě ještě měsíc vydržet a pracovat dál, dokud síly jsou, a bohatnout. Jsem teda oficiálně milionářem už ve spoustě banánových měn, v korunách ještě ne, to se nebojte. Zas tak velký pracant nejsem. Další věc je, že s nadcházející energetickou krizí tady místní Blesk švýcarský, dejme tomu, přišel s úplně hororovým scénářem, a to, že kdo bude vytápět svůj obývák nad 19 stupňů tuhle zimu, tak může jít až na 3 roky do vězení. Nebo dostane prostě třeba každý den, kdy překročil 19 stupňů, prostě 30 franků pokutu. No, úplný haluzy. Kdo můžete, kdo máte ještě dvě oči a dvě ruce a půlku mozku, tak se v Evropě radši odjeďte. Já na to čekám jak na smilování. Ještě pořád nevím kam, ale tak doufám, že oktober, říjen nebude ještě úplně smrtelný a někam se snad do teplejších krajin dostanu. Napište mi, kam se chystáte na zimu, jak se to chystáte přežít. Každý trik a tip na přežití tadyhle toho blázince je dobrý. Já teďka nezapouká, ale máme tady pěkný výhledy do sela. Tady za mnou nějaká koule magická, vůbec nevím, co to je.
tady to. No, takže nic, to je dneska celý, nebudu to prodlužovat, jinak vás unudím k smrti. Takže si pusťte ty videa, které jsem zmiňoval, kvůli kterým jsem rozbil drona, a dejte mi like, pomůže mi to. Ten YouTube jinak neukáže videa nikomu dalšímu. Kdybyste mě chtěli jo podpořit, tak si založte Revolut a za to dostanu možná, já vím, 10 euro za člověka. Je to stupidní, je to hloupost. Vlastně to ani nemusíte dělat. To, co, tu energii, co jsem tady do toho kanálu vložil, tak ta se asi v životě nevrátí v nějakých jako finančních prostředkách. Doufám, že mi to vrátí karma. No a vidím to tak, že pár týdnů budu zase potichu, ale třeba se brzo dostaví zase nějaký čas, kdy bych mohl mít zajímavější videa. A tak buďte ready, buďte subscriberi a já se s váma loučím. Tak zatím.